dnešním videu půjdeme dokončit to, co jsme minule začali, a to je to, že půjdeme pušnout Edgarovi prestiž. Já jsem teda teď hrál pár her. Jo, chvilku jsem natáčel, ale pak jsem to omylem vypnul. Každopádně já to už nebudu okecávat. Dejte like, odběr a jdem na... Každopádně já jsem před chvílí zkusil jinou mapu, prostě tu normální, a absolutně mi to na ní nešlo. Jako, hele, na Edgara je tahle mapa fakt jako dobrá. Kam, ale ten zajíček, co háže furt, ty věci, ne Dynamite, ale úplně napravo, a ten už mě dneska hodně štve. Jo, kam. Hej, jako u minulého videa, dobrý. Jako nezvládli jsme to, ale nevadí. A nedal jsem tam ani miniaturu. Nevím, jestli jsem to vůbec pojmenoval, kam. Já nevím, proč jsem tam nedal miniaturu. Ona se mi vlastně neuložila. Jsem chtěl naběhnout z hypercharge. A nic. Aha, kámo. Chudák. No každopádně, ale hele, ty videa už mají nějaký zhlédnutí, ale většina videí... Hej kámo, mě dneska na jednom jiným účtu padly 4 minuty. A z toho, kámo, mi padl kit. Kámo, kež by mi to padlo na tomhle účtu. Já bych se radoval. Ale kámo, většina lidí se na ty mý videa jenom podívá. Jo, jenom se na ně podívá. A nedá ani like. Jediný, kdo mi dává like, můj bratr, kámo. Hej, to je trapné. Má dostávat lajky od bratra. No, ale já mám těch videí ještě docela málo. Takže se úplně nevdívím, ale byl bych rád, kdo na tohle video narazí. Ať na to dá aspoň like. Aspoň jeden like. To proč jsem dal ten hypercharge? To je zbytečně. Kámo, ten gold mě stejně dá. Ne? Takhle. Ale prostě dávejte mi ty lajky. Já jsem vždycky snil o tom, že budu youtuberem. A jo, je mi, kámo, 10 let mi je. A jsem youtuber. Jako, já jsem hrdý na to, že takhle už natáčím videa. Ale nějaký ten like, prosím. Like a odběr. Jako já jsem věděl, jak takhle natáčet videa, ale chyběly mi tam miniatury. Jo, kámo, takže teď, když jsem zjistil, jak dělat miniatury, tak já jsem se radoval. Hej, Dynamite! OK, nic. A řídil jsem se i pod tím, že propracované video má hodně střílů. Hej, vemte si film. Film je úplně ze skládaných střihů. Kamo, není film bez střihu.
není video bez střihu. Kámo, video bez střihu nebo film bez střihu není video, kámo, je film. Video bez střihu není video. Tady já teď prohraju. Tak, pojď. Great, now everyone hates me. Kámo, já se nemám za co schovat. Kde je ta pajka? Kde seš? Jau! Hardcore. Yes. Okej, kámo. Hej, kámo. Jenom kousek, kámo. 36 pohárků. Jdeme na 36 pohárků. Yes, kámo. Kámo, tady Barney má 55. 55. prestiž. Rick. Kámo. Hej. Bo to nebylo na Ricka? Nevím. Kámo, ale no má prostě 55. prestiž, kámo. A já nemám ani jednu, kámo. Kámo, všichni jsou teď v Brawl Stars lepší. Kámo, já jsem býval úplně nejlepší, kámo. Jo, z mých kamarádů. Kámo, teď Gora má 3 prestiže. Teď dostal Kita. Kámo, proč já jsem toho Kita nemohl dostat na tenhle účet? Kámo, já se teď snažím dát tu prestiž, abych byl lepší. Trochu taky. A jako na Edgara to je jiný. Čemu jsem byl jako na kterém brawleru, když jsem byl nejblíž. Piper zase. Nesnáším Piper. Ale tak velký damage. Yes. Máme to. Tam. Hej, už jenom kousek. Kámo, 1 nebo 2 hry. Kámo. Hej, a že bych dneska dal i 8000 pohár. Možná. To stihnem za takových 8 minut, ne. 46. Hej, kámo, v tuhle chvíli přesně se mi to vždycky přestává dařit úplně. V tuhle chvíli, když skoro, kámo, tak já jsem tu. Hej, já jsem to teď úplně zakopal. Já nevím, jak bych to řekl nesprostě. Jak je tu ten plot. Já jsem tu ty můj dal úplně nevím. Kámo, teď to už nesmím, jak to říct, zakopat. Nevím, proč říkám zakopat. Yes! Kámo. Mám to? Mám to. Mám prestiž. Mám prestiž. Mám prestiž. Juhu. Kámo, mám prestiž. Musím dát prestiž. Tolik brawler. No nic, každopádně tohle video bylo úspěšné. A takže každopádně dejte like
odběr a zatím čau.